Hrdaně! Hrdaně, pojďme všichni! Je nejvyšší čas ukončit vaše zasedání, jež jste zostudili opovrhováním vším dobrým a posprnili všemi neřestmi. Nejste než sebranka a odpůrci blahodárné zprávy. Nejste než nájemní ničemové. Svou zemi byste prodali za kus bídného švance jako Ezau, svého boha zradili pro pár drobných jako Jidáš. Je ve vás vůbec něco dobrého? Existuje nějaká hanebnost, jež by vám nebyla vlastní? Věřící nejste o nic víc než můj kůň. Zlato je vaším bohem. Kdo z vás neumlčel své svědomí za úplatek? Je mezi vámi aspoň jeden, jež by sebe nepatrněji hájil zájmy Commonwealthu? Což jste svým nestoudným pletichařením a podlostmi nesvětili toto posvátné místo a z božího stánku neučinili doupě lotrovské? Jak hnusně odporní jste celému národu, jenž vás pověřil k napravování křiv. Tak tedy, seberte si své saky paky, zamkněte za sebou a ve jménu Boha jděte! Já vás chci tady všechny srdečně přivítat na našem setkání, které je vlastně protestním shromážděním proti politice vlády Petra Nečase. Oni nás podvedli, když slibovali, že jejich pravicové reformy pozvednou českou ekonomiku a vytvoří nová pracovní místa. Jaká je realita? Česká ekonomika je v recesi. Naše země klesá, zatímco všechny sousední země ekonomicky rostou. Zase poroste nezaměstnanost. Tahle země nemá před sebou dobrá léta a je to vina současné vlády. Pravicové reformy nezafungovaly a naopak místo období hospodářského růstu prožíváme ekonomický pokles. Slibovali, že nebudou zvyšovat daně. Vzpomeňte si, jak Kalousek a Nečas objížděli Českou republiku a říkali, ne, my daně zvyšovat nebudeme. A jak to dopadlo? Jaká je daň z přidané hodnoty na potraviny a léky, je třikrát vyšší než v době, kdy tady vládla sociální demokracie. Za posledních 6 let se podíl veřejného dluhu na hrubém domácím produktu zvýšil z 28 na 41%. V době, kdy končila vláda sociální demokracie, tak jsme patřili mezi nejméně zadlužené země Evropy. Bohužel od té doby dluh stále. A slibme si prosím tady dnes na Kozím hrádku, necelý měsíc do voleb, že uděláme všechno pro to, aby v těch krajských a senátních volbách vyhráli občané České republiky. Děkuju. Já si myslím, že je 10 minut po 12. říct této vládě dost a zajistit změnu, protože to, co se děje v České republice, se neděje nikde jinde v okolních zemích. Není to pravda, když vláda sociální demokracie v naší zemi většině, drtivé většině lidí prostě reálné mzdy, prostě i reálně důchody, z čeho nás obvinil ministr Drábek. Jako lepší argumentaci chceme, pojďme ji využít, pojďme nadcházející volby, jak do krajů, tak do senátu vyhrát. Dluhy se platit musí, ale ten současný stav, kdy to je jenom opět biznis pro nějaké vymahače, někdy možná i vyděrače, a kdy vlastně dlužníka zlikvidují a věřitel stejně svoje peníze často nedostane. To je naprosto nepřijatelné. Každý musí mít spravedlivou šanci na důstojný život a ty volby, které budou, jsou obrovskou příležitostí, abychom změnili situaci v České republice. Thank you.